No akože podľa mňa by sme mali ísť na to. Tak ideme na to. Ideme na to. To treba zobrať. Ideme na to. Bereš kameru? Jo. Ja to môžem. Ale to ja to môžem zobrať, ale ty je strihaj. To je strihaj, to je. Jo. Tak počkaj, tak takhle. Ja myslím, že veci naraz. Takhle hlačka. Otoč kameru, jo. Takhle. A na jeho palicu jsi to udělali. Kdy náhodou bude neposraný, tak to jdem na tu palicu. Počkej, nech nevidí, jak to je posraný, no. Ne, no, posraný, ne. Bereme takto na vlasy. Zavahuj tě posraný, takže zavrý Německa. Úplně kálo. To je smrad, ty píčo. Ty jich tam. Fuj. To je druhý majster, ty vole. Žel ze strat, ty vole. Tak počkej, tak co mu slachneme? Ale on měl takhle ze zadu by to vyholení opat 0,4. Jestli to půjde? Tak to něco ty udělal. Já to nevím. No nič, vlastně minus. Co? Je to? Má, já jasný, že už to má plešinu v středě. To když máme, počkej, stačí? Stop, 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 stop. No. Tady se máme, když se podřeš, máme má plešku na hlavě. Tady se bude opát, vole. Mali se na to? Počkej, se napryč tu hlavu. Ale už pravil plešinu normálně, opatovina. Ty moje lásko. Když byl asi má pochcaný. Tak co, stačí mu to takhle? Podľa mňa jo, však už to vidíme, majú mu plešinu v strede. Synu. Je polovská pleš. Jo, toho sa aj nevšimne, vole. Takhle, môžeme pokračovať. Stačí mu to, myslíš? Čo, nebo daj chceš viac? Ja neviem, co píšou ľudia. No ľudia tam smejú sa, všade. XDDDD a smajlíky. Tak chvíľku počkáme, ešte uvidíme. 200 ľudí na streame. Ešte zanecháme chvíľku. Uvidíme, možno chat bude chcieť viac. Píšu viac, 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 viac. Víc. Tak ja pak si musím natočiť do videa. Tak to sú moje veci. Co tam píšou? NPC. Jež, chceš to taky, vole. No tak budeme, můžeme, ještě chtěl, abychom pokračovali, nebo co? No, víc, víc, koleno, opat. Tak to bude jako jiné svině. Ne, podle mě už to pojde, řekl. Ne, počkej, natočíme to. Já prostě člověk zase nenecháme úplně palicos. Krásně pojde, dok. Já nechám osvítím. Jenom okoupeček. Rozsvít, nech vidím. Pak jsme ještě okoupeček. Ty okolečko, dobrý jako. Tak ještě okoupek, ale. Ničí důkazy? To si ani nevšimne. To si ani nevšimne. Máš to krásný. Treba polské plešiny. Jo, a ty moje lásko, pak si robí rozbor. Tak si to stačí, ne? Nechám ho si, jo. Zase nebude mu nějakou škodolibí. On se asi ještě, on se mi třeba ještě nějakou někdy ženu, víš co? Teoreticky. A šu, akože. No keby to bolo mne, tak by mi nebolo všetko jedno. Co? A tak dali sme mi takové na pohodičku jenom. Ať má nejakú pomátku, ne? Ať má pomátku na maltičku, ona, že psiho psychopátiček.